ještě neváhá. Začal váhá nechcíme. Nevím, kam to se mi za ní kolit, jako, že nic nemá. Ta druhá řada, jako někdo se děje dopředu, jakoby, a je to takový, jako, víš, že prostě má... Počítal si řekněte tu Petru, ať je poblíže. Jako Petra Stavová to určitě nešťastná, jo, ne, ale je třeba strašně vidět, jak... Zároveň vlastně to nasáklo tu vodu. Na to má vlastně každá oblast svoje recepty a vlastně například Uzbekistánu vždycky to říká, že to je Jejko, to je prostě ten nejlepší. No? Now she's putting the rice, and after cooking she will put some boiled water, and the rice should be very slowly covered with the water, not much water. Jo, teďka vlastně ona tam sice nasype rýži, ale ty vodu bude vojovat velice postupně, aby to měla akorát. Low fire, about 30-40 Nejdřív se vlastně, když tam teďka dolejete vodu, jo, paní, tak se to... And of course, according to the taste, some salt and raisin and the other ingredients. Tu horkou vodu, ale že ji dává tak jako opatrně přilejvá na to, že tam je opravdu poté rýže, tak ona to má přesně v ruce. Jo? You see the rice is swimming, it's not so difficult for you. Jo, je to spíš tak jako pokryto v tuhle chvíli. And now she will have a big fire. Teď to je vlastně to zamítá, nechá to spěnit. Jo, tady to je ta třetí fáze, kdy vlastně už tam dáváte rýži, jo. To maso se dělá relativně dlouho. Tohle je pro nás, jo? Tohle je pro nás. Nádherně to voní. Udělá tam ty díry, jo, aby procházela ta pára. Mohl by chvíli paní nám řekla, kterého koření tam dává. Můžu se ptát, je otázka, jestli chtěl prozradit. Oni tady neříkají. To je pokud, je takhle, ale málo kdo říkají, so it's not a secret about the spices, how much of... Si ho vypláchne tu vanu a se vybuje na překročívačky. A já to udělám. No.